posílám těsto na pizzu. Pizza skvělá a jak létá. A teď omáčku. A hodně síru, když dovolíš. A teď ji dát péct. Horká pizza už se nese. Voní přímo pizza delikátně. Hned bych si kousíček dala. Ještě je ale nemůžeme sníst. Musíme udělat největší pizzovou věž kvůli fotce v knize rekordů. Vidíte? Pizzová věž? Tu trofej vyhraju já, že tětičky. Já se tak těším. Porodce tu bude každou chvíli. Bude nadšený, až uvidí naši pizzovou věž. Říkal někdo pizza? Tohle je nejvyšší a nejúžasnější pizzová věž na světě. Já myslel, že rekord zlomíme my a vyhrajeme trofej. Taky ano. Rekord se přizná jedině Adventure Bay. Na to nespoléhejte, starostko, protože Foggy Bottom hraje, aby vyhrál. Ustupte před pizzovou věží Adventure Bay. Uvízl jsem. A teď zase jedu. Pomoc, pomoc, pomoc. Rydere, prosím, pomoz mu. Ne, takhle ne. Tak už mi někdo pomozte. Sky, vezmi postroj a odnes porodce do bezpečí. Tak to byla rekordně rychlá záchrana. A je to. A tohle je nejvyšší pizzová věž na světě. Jo! Potíže na cestě na zigzag. Hula Terka utekla s Čikoletou. A starostka Goodwayová visí na stromě. Musíme jí dostat dolů. Na tuhle misi potřebuju Sky. Do oblak a ještě dál. Taky budu potřebovat Chase. Chase jde přímo do akce. Odvážné tlapky už se ženou. Musíme si pospíšit. Tak, Chasey, je čas na síť. Pěkný výhled. Teď ještě najít Mulu Terku a Čikoletu. Sky? Mířím nahoru po cestě. Rydere, jsou na starém provazovém mostě. Nevypadá moc bezpečně. Mám skvělý nápad. Ozvi se, Trekre. Ahoj, Rydere. Jsem jedno ucho. Co potřebuješ? Připravený vzlétnout? Já tě chytím. Mám tě. Čikoleto, jsi v bezpečí. Díky, Trekre. Halo, Muloterko, podívej, co mám. Vy jste to dokázali. Kdykoliv je nějaký problém, stačí já o pomoc. Tlapky připravené do akce, Rydere, pane. Ve stavební výstroji. Díky, že jste vstali a přiběhli. Něco zničilo chatu strýčka Otise. Chudák strýček Otis. Potřebujeme všechny tlapky, abychom znovu chatu postavili. A proto tohle bude velká stavební záchrana. Potřebuju mistra stavitele, který umí vést tým. Rubble a jeho parádní stavební stroj. Rubble už se ochotně žene. Odvážné tlapky už se ženou. Šel jsem jenom ven dát tady kamarádu Poprovi půlnoční svačinku a prásk! Bude to velká práce, strýčku, ale tahle naše stavební parta to hravě zvládne. Nejdřív odklidím ty trosky. Ne, já, myslel jsem my všichni.
Pásle, vezmi parní válec a srovnej zem. Zumo, udělej vrtákem díry na podpěry. Ty vezmi naviják a zvedni stěny. Ruf! Naviják. Výborně, stavební parto. To bych řekl. A teď už je to pořádně bytelná chata. Tlapky připraveny do akce, Rajdre. Pane. Prachnádový expres z nějakého důvodu jen projel stanicí. Musíme ho dohonit a zjistit, proč nezastavil. Takže na tuhle misi potřebuju Sky. Do oblak a ještě dál. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Tamhle je. Připravená, Sky? Jasně, Rajdre. Rocky, zapni rentgen a podívej se dovnitř lokomotivy. Jasně, Rajdre. Na palubě nikdo není. Není divu, že se ten vlak řítí jako šílený. Nikdo ho neřídí. Rajdre, zahajuji pátrání po ztracených cestujících. A vidíš něco, Sky? Přede mnou něco je. Našla jsem cestující, schovali se v chatě. Ale prachnáda odpoukla pár balvanů a ty zatrasili vchod do té malé chatky. Jsou to prachové víry, jako malá prachová tornáda. Ta tornáda jsou vážně silná. Rable, až tam dorazíme, vyrazíš s manipulátorem a odsuneš ty balvany z cesty, aby mohli cestující bezpečně na palubu tlapkátoru. Jdu na to! Ajaj! Ani ne! Tak jdeme! Jen se nestrkejte, prosím. Prachnádový expres si může dát další hladkou jízdu. Moc ti děkuju, Rocky. Děkuju, Rajdre. I tlapky, že jste mi zachránili vlak. Žádný problém. Jen pamatujte, když s vámi něco příště zatočí, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre. Pane, díky, že jste tady. Pštrosice Olivie je v maléru. Ale bude v pořádku, protože jí pomůžeme. Rable, jeřábem uvolníš kámen a osvobodíš Olivii. Sky, ty si vezmeš postroj a vytáhneš ji z kanionu. Odvážné tlapky už se ženou! Rajdre, jdete akorát na čas. Olivii pomůžeme. Neboj, Oskare. Jeřáb! Super, tahej! Tak, Sky, a teď postroj. Olivii se letání nelíbí. Proč jí dám na zem? Musíme najít jiný způsob, jak ji dostat k vejcím. Chudák Olivie, má bolavou nožku. Sama domů rozhodně nedojde. Potřebujeme kola. Robopse, ozvi se. Chci, abys přivezl tlapkátor. Odvezeme Olivii na ranč. Je tu tlapkátor, Olivie. Robopes tě odveze. Teď ji naložíme a pak... Kšak, kšak! Rajdre! Robopse, nahoď trysky, dožeň je a přiveď je. Stát! Stůj! Díky, Robopse. Děkujeme, že jste nám zachránili pštrosí rodinku. O nic nešlo. Kdykoliv máte problém, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli. Míč starosty Hamdingra rozbíjí po městě věci a kazí melounový festival. Na tuhle misi potřebuju Chase. Vezmeš si síť a chytíš míč, aby už nic dalšího nezničil. A Rockyho.
pomocí nářadí opravíš to, co už míč rozbil. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Tak šup, tu síť. Jo, mám ho. To ne, drž se dál od mého geniálního melounu. Paní starostko, zachráníme vás a vím, která tlapka to zařídí. Haló, tady jsem. A teď už tady, to bylo těsné. Ten míč skáče jako bláznivý. Musíme ho zastavit, abychom zachránili starostku. To je ono. Rocky, musíš se mrknout do svého auta. Připrav se na dávání košů. Jasně. Musím tu trampolínu upravit. A teď je z ní největší basketbalový koš. Humdingerův obří meloun jim nepropadne a zaručeně ho zachytí. Jdeme na to. To stačí. A právě včas. Chasey, tvůj odpalovač. Teď Sky. Díky, tlapková patrolo. Nemáte zač. Kdykoliv máte problém, stačí štěknout o pomoc. Ahoj, Everest. Co se děje? Rydere, paní Marjorie a Maynard uvízli v knihomobilu a ten se řítí po Mountain View Road. Už jsme na cestě. Žádný vůz není moc rychlý, žádná tlapka moc malá. Chasey, předjeď ten vůz a uvolni cestu. To bylo těsné. Ahoj, Rydere, moc ráda tě vidím. Přibliž se a potom vyhoď kotvu. Kotva! Sky, teď, jdi na to. Zdá se, že tu někdo vaří čaj. Oh, co se to děje? My jedeme? Paní Marjorie, připněte si postroj. Maynarde! Nebojte se, zachráníme vás. Juhu! Díky, Rydere. To ne. Přivolám další pomoc. Rocky, Rable, sejdeme se u Mountain View Road. Rydere, rychle se sem blíží vlak. Sky, zkus hákem zpomalit knihomobil. Mám to! Autopilot. Nazdárek, vem si pěkně pás. Brzdy nefungují, zkusím nouzovou brzdu. To není dobré. Rocky, Rable, potřebuju rampu. Hele, pomůžeme si ocelovými nosníky. Rychle, vlak už je skoro tady. Dokázali jsme to. Jste schovaní, už jdu. Vidím vás. Nikdo tu není. Vy se umíte parádně schovávat. Promiň, Garby a jehňátka. Za chvíli vám dám večeři. Je čas znovu naplnit kyblík. A je, zrovinka uletěla střecha mého sila. A teď mi hladoví ptáci snědí všechnu kukuřici. Nechte jí být. Volají své kamarády. A já zavolám odvážné tlapky. O ne. A teď jsem přišel o další. Odvážné tlapky, právě včas, abyste zahnali ty odvážné vrány. Teď tu střechu musím opravit, než ji vrátíme zpátky. Chasey, vezmi si megafon a křikni na ty ptáky. Megafon. Kšá, ptáci, kšá. Nechte to silo na pokoji. Ano, a ty taky, racku. Výborně, Chasey. Pokračuj. Díky, Rydere. Dobře načasované. Střecha je spravená, vrátíme ji na místo. Tak jo, Sky, odnes tu střechu zpátky, kam patří. Jdu na to.
Vršek Sila. Jedna střecha, už se nese. Hoho, výborně, Sky. Super. Děkuju vám, tlapky. A teď můžu do Sila uložit zbytek kukuřice. Když někdy Silu spadne střecha, stačí štěknout o pomoc. Je, kdo chce k večeři kukuřici? Mám jí spoustu. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Čekoleta a Rustério si vyrazili na Dannyho gliderboardu. Rustério! Musíme je zastavit, takže na tuhle misi potřebuju Chase. Chase jde přímo do akce. A Sky. A do oblak a ještě dál. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou. Díky bohu, že jste tady. Prosím, zachraňte naše miláčky. Nechte to na nás. Sky, vidíš něco? Ha! Trýle! Vidím je, Rajdre! Rajdre, jsou na korbě autofarmářky Yumi! Stalo se něco, Rajdre? Naháníme tady slepičky. A tady jsou. Případ uzavřen. Kam to letí? Případ neuzavřen. Letím za nimi, Rajdre. Ten dron je moc divoký, nedá se chytit. A teď míří přímo nad vodu. Zumo, potřebuju bleskovou mořskou záchranu. A chci, aby si sebou vzal něco speciálního. Připravit pozor, jde se do vody. Vydržte, kamarádi, pomoc je na cestě. Záchranná kukuřice. Výborně, Zumo. Děkuju, taková patrolo, že jste zachránili mou drahou Čekoletku a taky mého ještě dražšího miláčka Rustéria. Kdykoliv máte problém, stačí jen zakukrhat o pomoc. Psi! O, našli jsme je! Vidíte ty zlaté kosti? Ha, ha, všechny jsou jen mé! Čekoleto, zůstaň tam, já si pro tebe doběhnu! O, ahoj, Čekoleto! Cože? Rajdre, celý dům se bortí! Co? GPSka říká, že jsme skoro pod radnicí. Co se tu děje? Rychleji, nakládejte rychleji! To zní jako... Starosta Huntington? Dost! Chcete ty zlaté kosti pro sebe? Jenže jsou mé! Na plný plyn! Ne! Musíme radnici zvednout. My ti pomůžeme, bráško. A my jsme tu taky. Fajn, potřebuju ty kovové trámy. Jedeme na zelenou. A hotovo. Radnice se rychle bortí. Žádný problém. Zkusím ji jednoduše zvednout. Tímhle dokonale vyladěným zvedačem. Opatrně, Roky. Ano! Tlapky připravené do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli, tlapky. Čikoleta uvízla v Jakeových rodinných hodinách. A ty se řítí z kopce se sněhovými koulemi v patách. Everest? Sjedeš z kopce a pomocí drapáku hodiny zastavíš. A Roky? Drapákem dostaneš Čikoletu z hodin, aniž bys je rozbil. Protože pro Jakea moc znamenají. Jedeme na zelenou! Rajdre, slyšíš mě? Vidíme hodiny! Pohybují se rychle, musí to být zběsilá jízda i prostatečnou slepičku, jako je Čikoleta. Sněhové koule je dohánějí, můžou rozbít hodiny. Ne, když jsme tu my!
ručička hodin je skoro nahoře. Tím se otevřou dvířka. Rocky, až se otevřou, musíš zkusit sáhnout pro čikoletu. Hop, hop, drapáš. Aha, sněhové koule i tak Jakeovi hodiny trefí. Ne, když zařídíme, aby vrazili do sebe. Everest, odtlač levou, Rocky, ty pravou. Jo, zabralo to. Teď se musíme dostat přes ty muldy a chytit hodiny. Rydere, zvládnu to rychleji na snowboardu. Hop, drapa! To bylo ofous. Výborně, Everest. Rocky, posuň ručičku, aby ukazovala nahoru. Tak jo, spraveno. Teď pustíme ven čikoletu. Už bylo na čase, abys vylezla čikoleto. Ten vítr pořádně fučí. Jsem ráda, že dnes budeme vevnitř. Farmáři ale... Mám tu potíž s panikářským čuníkem. Korny utekl, vyděsila ho bouře. Pomůžeme ho najít. Korny! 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 Tamhle je! Rydere, vidím Kornyho, je v rokli. Jdeme! Tady je! Výborně, kdyby něco, budu poblíž. Chasey, slezeme dolů. Přísavky! To nic, Korny. Budeš pryč, než dvakrát zavrtíš ocáskem. Tak jo, hurá domů. Korny je velmi neklidný. Sky, spust podvěs. Mám ho. Neboj, Korny. Pomůžeme ti vrátit se domů. Už můžeš, Sky. Vyrážíme, Korny. Rydere, ta bouřka je přímo nad Adventure Bay. Sky, nechci, abys kolem bouřky létala. Vezmi to cestou přes hory a zátoku. Tak jo, Korny. Bude nám to trvat trochu déle, ale domů se dostaneš. Za okamžíček jsme doma. Teda pokud najdu farmu. Paráda. Hlavy vzhůru. Nejsou to krávy? Jo. Osvětlují cestu. O, tady je můj malý Korny. Jsem rád, že jsi v pořádku. Díky, že jste mi ho vrátili. Díky vám všem. Žádný problém ale. Máte-li potíže, stačí o pomoc. Kdybych získal ten meteorit, vrátila by se mi moje supermoc. Mám meteorit. Bezva. Moje schopnost stavět stroje je zpět. Je stejně úžasný, jak si ho pamatuju. Použiju teleportovací paprsek a ukradnu celé Adventure Bay. Kde je stánek s limonádou? Přece ve svém novém domově. Feroldvillu. Chcete limošku? Musíte do mého města. Ahoj, Alexi. Rydere, tomu neuvěříš. Harold Humdinger je uvnitř super obřího robota a nějakým paprskem nechal zmizet stánek. Oh. Říkal, že ho přenesl na místo zvané Haroldville. Paní starostko, budu hádat. Potíže s obřím robotem? Ano, a míří k radnici. Klid, přátelé. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Starosta je doma a nikde žádná tlapka. Co? Teleportuju je na severní pól. Je čas, aby šel ten obří robot k zemi. A teď začne show. Oh! Wow! Stro!
strašně moc vám děkuji, mocné tlapky. Za málo, těšilo nás. Kdykoliv vám město zmizí, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli. Al, Yumi a Bettina zrovna jeli domů a uvízli na padacím mostě. A ten se zaseknul. Chasey, ty pomocí navijáku zařídíš, aby auto nespadlo do řeky. Marshle, pokusíš se s pomocí žebříku dostat k autu. A Rocky, ty máš nářadí a most opravíš. Odvážné tlapky už se ženou! Jsi rychlý, Rocky. Tohle kolečko má správnou velikost. Jenomže nemá správný počet zubů. Skvěle! Chasey, přitáhni navijak. Tak prosím, správný počet zubů. Ráčna! Jak dlouho ještě, Rocky? Ještě pár minut. Zavolám posilu. Sky, potřebuju zvednout Bettinu. Do oblak a ještě dál! Chasey, a teď síť na bezpečné přistání. Vždyť přistává na druhé straně mostu. Rocky, chop se na vyjáku. Chasey, odvezu tě tam na čtyřkolce. Pozor, Rajdre, uprostřed mostu je velká mezera. Lov, síť. Už to nedře! Rocky, pomoz Alovi. Přitáhni ho navijákem a zároveň ho zajisti. Jasně, Rajdre! Díky, že jste nás dostali dolů, tlapková patrolo. Rádo se stalo. Kdykoliv máte problém, stačí... o pomoc. Hrát si v džungli na schovávanou je zábava. Tak moment, musíme najít Marshla. Kde může být? Marshle, mám tě! Ty nejsi Marshle. Tučňák? No teda, tak to se v džungli každý den nevidí. Obejmu ho. Tučňáci, kde jste? Vylezte! Vidíte to? Co tu dělá ten velký kus ledu? Vsadím se, že tak se sem tučňáci dostali. Logická úvaha, tlapková patrolo. Kapitán Turbot! Tučňáci jsou od zamrzlého domova daleko. Musíme zavolat Rajdra. Chasey, co je? Rajdre, objevili jsme v džungli tři tučňáky a pak jsme je ztratili. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Rocky, ty sežeň nějaké ryby a vezmi katapult. Jedeme na zelenou. Hele, kapitán Turbot nám dal hromadu ryb. Bezva, vezmi katapult a házej ryby. Takhle přivedeme tučňáky na loď. Haló, tučňáci, váš obídek. Díky, že je odvezete zpátky domů, kapitáne. Nakrmím je rybami a zapnu jim klimatizaci, aby měli pohodlí, než je vrátíme do chladného prostředí. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Turbotova loď uvízla na ostrově Koko a slepice, které tam žijí, odnesly Čikoletu na obří trůn. Na tuhle misi potřebuju Rockyho. Paf, jedeme na zelenou. A Sky. Do oblak a ještě dál. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Rajdre, díky bohu, že jste tady. Slípky mají moje zlatíčko tak rádi, že ji nechtějí nechat jít. A žije královna Koko. Budeme je muset něčím zaměstnat. Ale ty slepice z ní ani na chvilku nespustí oči. No, asi mám jedno řešení. Robopse, potřebuju, abys mi něco vyzvedl. Poslední hřebík a je to. Díky. Fofrujem, Rocky. Ty temné mraky už se ženou k pláži. Bouře se zase vrací, Rajdre. Musíme si pospíšit. Ještě počkej. Ještě počkej. Oči je královna Koko. Rozsviťte to, tlapky. Ruff, baterka. Sky, teď. A mám
jak honem. Všichni na palubu. Ať žije královna Koko. Ať žije královna. Dobře, že jsme loď opravili. Plnou parou vpřed. Ať žije královna Koko. Oh, milá patrolo, jak bych vám poděkovala za tu odvážnou záchranu. Kdykoliv je třeba zachránit královnu, stačí zavolat o zlatou sochu. Zdravím, pane Portre, co se děje? Přijďte, prosím, můj nový robot se asi pomátl, začal zběsile uklízet. Mám strach, že způsobí nehodu. Jen klid, pane Portre, žádná velká práce neodolá naší tlapce. Uklid. To je děs. Chasey, rychle, vezmi kužely a megafon a pomoz řidičům. Kužely! Tak jo, panstvo, tudy prosím. Roky, potřebujeme nové čáry a značení. Zvládneš to? Hop, drapák! Paní starostko! O, prosím, pomoc! Oklip! To je robot pana Portra! Chce mi vzít můj speciální talíř, ale mě už dochází dech! Už frčíme! Je, tak tohle dělá se všemi těmi talíři. Musíme je sundat, ale nejdřív je třeba zjistit, jak ho zastavíme. Mám jiný nápad. Robot chce jen čistit věci. Takže když se umažeš, přijde za tebou sám. Co ty na to, Roky? Pro záchranu cokoliv. Snad to zabere. Pouklid. Zabralo. Ha, šroubovák. Výborně, Roky. A teď vrátíme ty talíře majitelům. Děkuju, tlapky. Už mám zase svůj talíř a teď se to hodí nejvíc. Když je čas na oběd. Konečně mám moc, po které jsem vždy toužil, budu nejsuprovější starosta na světě. Jsem super Humdinger. Ne, koťátka, vraťte se! Ocházio, každou chvíli tudy projede vlak, který poveze vzácné bílé tygry zpátky domů do džungle. Hele, už jsou tady! O, koťátka! Velká bílá koťátka, jupí! Tětičky, mám pro vás kamarády! Ah, dítě moje! Moje kotě! Pane starosto, ne! Chytím ho do sítě. Moje dítě! Aha, co se stalo? Rokle! Tygr! Pomoc! Rychle síť! Mocná tlapka to pěkně roztočí! Já první! To je létající tygr! Kdykoliv máte kočičí problém, stačí mňau o pomoc. Everest, copak? Pan Vingnat dal do chaty strejdy Otise chytrý systém a teď jsou zamčeni uvnitř. To není dobré. Už jsme na cestě. Žádná chytrá chata neodolá naší tlapce. Maršle, vytáhni žebřík tamhle. Jasně, hop, žebřík. Tak, Roky, běž a vlez dovnitř. Tahle tlapka už šplhá. Už jsem tady. Díky o
Otisy? Teda, je tu horko. Kde je ovládací panel? No, je to spíš nezvládací panel. Odstraním předek, abych se podíval, jak to vypnou. Haf, šroubovák. Opatrně, dal jsem tam protiotočnou volbu. Hned to zruším. Počkat! Aktivován dovolenkový režim. Všichni jeďte za tou chatou. Musíme tu chatu zastavit. Hele! Everest, použij kotvu a zpomalí. Haf, kotva ven! Mami! Super, teď šlápni na brzdu. Zaber, teď! Doufám, že jste si užili dovolenou. Tím vylepšením jsem vám málem schodil chatu z útesu. A vůbec nevadí. Pravda je, že se mi líbí i bez těch chytrých udělátek. Zachránili jste mi můj netechnický domov. Děkuji vám. Není zač. Když je vaše chata moc chytrá, stačí štěknout o pomoc. Labky připraveny do akce, Rajdere, pane. Robopse, sleduj signál do velkého skalistého kaňonu. Tam pana Vingnata nahnali vlci. Skalistého kaňonu míří bouře. V tom kaňonu je velká spousta kamenů, takže budu potřebovat Rabla. Rabl už se žene. A Marshle, jelikož jsi expert na mluvení se zvířaty, jen ty můžeš těm vlkům říct, aby se od pana Vingnata drželi dál. Jsem připravený na hav záchranu. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Marshle, jít na jeho východní stranu kaňonu. Právě tam je pan Vingnat a vlci. Řeknu jim, aby šli pryč. Takhle. Ach ne, to zní jako další vlk. Skvělá práce, Marshle. Jedu zachránit pana Vingnata. Rajdere, máme problém. A máme další problém, Rajdere. Ta bouřka, které jsme se snažili vyhnout, je už skoro tady. Musíme odsud pana Vingnata dostat, než kaňon zaplaví voda. Marshle, přivej tu smečku k tlapkátoru. Rable, zkus tu skálu z cesty odsunout. Robopse, dostaň nás z kaňonu. Co tu dělají vlci? Žádný strach, jsme přátelé. Tlapky připraveny do akce, Rajdere, pane. Díky, že jste tady. Starosta Humdinger přivezl popelářský vůz, tenhle Trashdinger. Jenomže do kabiny vlétl racek a spustil zpětnou funkci. A vůz rozhazuje odpadky po celém městě. Na tuhle misi potřebuju Sky. Haf, do oblak a ještě dál. A Rockyho. Jedeme na zelenou. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. No tohle, auto rozházelo odpadky i tady. Postaráme se o to s tímhle. Parádní auto, Rajdere. Mrkni se na to. Tak tomu říkám upcyklace. Pozbíráme to a předěláme. Rajdere, našla jsem Trashdinger. A kde je? Kousek za městem a jede k mostu. A otvírá se. Most je otevřený. A jak dostaneme to auto, když nám ty kostky blokují cestu? Spouštím záchranou a cyklaci. Líbí se mi, jak uvažuješ, Rocky. A je hotovo. A teď ho musím drapnout. Mám tě. Ha! Jo!
To se ti povedlo, Rocky. O, zase jste všechno zachránili, Patrolo. Není vůbec za co. Kdykoliv vás překvapí Trashdinger, štěkněte o pomoc. Bylo to od Karlose i tebe, milé, že jste to tu pro nás pověsili. Vypadalo to jako zábava. To je boží. Ha? Maynarde? Maynarde? Zdravím, paní Margery. Taky kdy jízde na ziplajnu? Malý chlupáč skočil na větev a vystřelil starostkou Kudvejovou a mě do džungle. Žádný strach, paní Margery. Už jsme na cestě. Ty opičky to paní Margery hodně stěžují. Nemůže se držet. Já jí pomůžu. Díky, Marshle. Málem nahoře došlo k lehtokatastrofě. Rajdre, můj sonar zachytil hlasitý zvuk v korunách stromu nedaleko od vás. Zní to jako velká kočka. Možná je to tygr nebo panter. A taky slípka? To musí být čikoleta, hoši. Tak jo, všechny tlapky honem do tlapkátoru. Tak jo, moje heboučké srdíčko, jdeme. To ne! Pomoc nám, Rajdre! To je milé, že jste taky naskočili. No to je ale nádhera. Západ slunce v džungli. Super, hoši. A děkuju vám, tlapková patrolo, že jste nás sem bezpečně dopravili, abychom to viděli. Není zač. A kdybyste ještě někdy uvízli v koruně stromu, stačí štěknout o pomoc. Božské tlapky připraveny do akce, kapitáne Rajdre, pane. Musíme zachránit ryby před podmořskou sopkou v blízkosti ostrova Lávová Římsa, než začne soptit. To ne. Paní Margery a Maynard jsou právě na cestě, aby navštívili starého přítele Herigena Aukaje. Pak to bude opravdu velká záchranná mise, takže budeme potřebovat Marshla. Nasedni na rychločtun a jeď najít paní Margery a Herigena, aby se před sopkou varoval. Jsem v jednom ohni. Bezva. Mořské tlapky už se ženou. Aloha, pejsku! Ahoj! Maynarde, jsi to ty? Ahoj, Herigene. Margery! Maynarde, ne, drahoušku, stůj! Margery, sejdeme se na druhé straně ostrova! Rajdre, máme mívala na útěku! Aloha, jsi kamarád Margery a Marshla? Potřebují kokua, pomoc! To ne, sopka na ostrově začíná soptit! Marshle, pomoz mi prosím s tou palmou. Co to dělají? Jdou si zasurfovat. Drž se, Marshle, tohle totiž bude jízda. Že jste nás přišli zachránit, Rajdre? Váhalo za pomoc. Hlavně pamatujte, kdykoliv vám setkání zkazí burácející sopka, stačí štěknout o kokua. Ahoj, Karolosi. Trekre, jak je? Někdo chce zničit opičí chrám a postavit závodní dráhu. A ten někdo má váš tlapkátor. Je pokrytý levhartými stopami. To je Číča. Co budeme dělat, Rajdre? Tlapky, seznamte se s vaším novým tlapkátorem. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Robopse, vezmi nás do džungle. Pokácím tady všechny stromy do jednoho. To je největší strom, co jsem kdy viděla.
Když skácím tenhle jeden, pobourá to úplně celou džungli. Číča vítězí. Ajaj, to není dobré. Zdá se, že Číča míří k tomu obřímu stromu přímo před ní. Musíme ji zastavit, než ten vzácný starý strom porazí. Robopse, vem to zpátečkou k ní. Rychle, Rable, vytáhni tažné zařízení. Mám to. Robopse, na plný plyn. Musíme Číču zachránit. Hav, Lana! Díky, Rajdre. Ty a tlapky jste zachránili celou džungli. Kdykoliv vám Číče začne kácet vzácné stromy, stačí štěknout o pomoc. Vítejte na tlapkovém záchranářském táboře. Tyjo, Sky má parádní vybavení. Nebude jí vadit, když si ho vyzkouším. Hop, hop, křídla. Totálně extrémní. To musím ukázat svým fanouškům. Sledujte, fanoušci. Odvážný Danny X letá v oblacích. Není to tak snadné, jak jsem myslel. Pomoc! Pomoc! Oho, to je pěkně. Krásný den na létání. Danny létá? Zavolám Raidera. Asi jsem měl říct Sky o hodinu létání, než jsem si to zkusil. Kša, prosím, neumím s tím moc zacházet. Neměl bys stavět hnízdo nebo tak něco? Hele, tamhle je Danny. Vypadá to, že se snaží uletět orlovi. Chasey, připrav svou síť. Jsem připravený pořád, Raidere. Asi jsem toho orla v oblaku ztratil. Och ne, je tamhle! Chasey, teď ty! Luf, síť! A tím se loučí odvážný Danny X a jeho dobrodružství. Promiň, že jsem si půjčil tvoje křídla, Sky. Bylo to trochu moc odvážné. Vlastně i na mě. To nevadí, Danny. Jsem ráda, že jsi v pořádku. Vítej u nás v Adventure Bay, Oscar. No, už musím jít. Mějte se. Máme tady pštrosa v nesnázích. Nemáš žízeň? Vodní dělo! Když kloval do auta, snažil se dostat k čikoletě. Nebo chtěl možná jen svého plyšáka. Oh, myslíš, že mu chybí jeho kamarád? Zjistíme to. Ahoj, Oscare, poběž za mnou. V pořádku, Marshle? Jo, jasná věc, ale dost to se mnou cloumalo. Možná mi odlítlo pár flíčků. Oh, hele, tamhle naši poníci už vítají Oscara do rodiny. Konečně je náš drobeček doma. Díky, tlapková patrolo. Nemáte zač. Kdykoliv je potřeba, stačí o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Raidere, pane. Mechanický žralok spolknul chudáka pana Portra.
a ještě se vymknul kontrole. Oh. Takže na tuhle misi budu potřebovat Chase. Chase jde přímo do akce. A Rockyho. Jedeme na zelenou. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Pane Parkre, jste tam uvnitř v pořádku? Jsme tu s odvážným Dennym dost namačkaní. Jsem odvážný Denny X a je tu ještě malý bobr. Žádný strach, dostaneme vás všechny ven. Chasey, tohle vypadá jako dobré místo. Perfektní. Síť. To ne, paní Margery. Jablko? Rydere, jak tu přerostlou plechovou rybu chytíme? Mám to. Sky, dosáhneš na Rablův elektromagnet? Potřebuji, aby ses v letu trochu zarybařila. Do oblak a ještě dál! To ne, míří přímo do zátoky. Dokázala to, jo! Hele, konečně jsme zastavili. Rocky, potřebujeme něco měkkého a pružného. Rychle. Měkké a pružné. Hned to bude. Tak jo, seskočte. Jeden po druhém. Wow. Kdykoliv se ocitnete v břiše velkého žraloka, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce. Rydere, pane, díky, že jste přiběhli. Podivný hluk v džungli vystrašil sluně a jeho otce. Musíme dostat sluně z tekutého písku dřív, než se zaboří hlouběji. Na tuhle misi potřebuju Rabla. Rabl už se žene. A Rockyho. Jedeme na zelenou. A Chase. Chase jde přímo do akce. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Neboj se, siláku. Tlapková patrola už je na cestě. Kamenný most už se chystá. Oh, pěkně hluboký tekutý písek. Paf, pomohlo by tohle? Skvělý nápad, Rocky. Když nepomůžou kameny, zkusme dřevěný most. Oh. Ruff, naviják. Přitáhni ho, Chasey. Ruff, naviják, přitáhnou. A je, sluně je velké. Musíme nějak ukotvit auto. Děkuju, siláku. Rable, dej pod ní kládu. Teď tě odháknu. Dávejte pozor. Výborně, parto. Není zač, táto slone. Jen pamatujte, když slyšíte děsivý zvuk, stačí štěknout o pomoc. Pozor, žene se sem sněhová bouře. Schovej se do stanu. To ne. Vlče by se mohlo ve sněhu ztratit. Musím mu pomoct. Jen se neboj, to bude dobré. Rychle, najdeme si úkryt. Dívej, jeskyně. Za mnou. Není tu útulno? Tady tu bouři přečkáme. A je, to není dobré. O, neboj se, najdeme cestu ven. Ten sníh už zmrznul. Nepůjde se jim prohrabat. Už vím. Hop, kotva. To
To je lepší. Poběž, je to sranda. Přidej se ke mně. Do práce se musíš dát, pomůže kamarád. Všechno půjde s písní líp. La, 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 la. Ah, tohle bude chvíli trvat. Tlapková patrola! Hrabej prcku! Dostaneme se odsud! Našli jste nás! Jo! Bezva! Můj plán vyšel perfektně! Prosím, pozor, občané Adventure Bay! Pod tímto energetickým víkem z energie si můžu dělat všechno, co chci. Nikdo se nedostane dovnitř ani ven. Potřebujeme patrolu. Tlapky, kočičák je někde nad víkem. Přepnout na vznášedlový režim. Nikde ho nevidím, Ryder. Určitě je uvnitř. Musí někde mít skrytý otvor. Našel jsem cestu dovnitř. Je pod vodou. Zumo, Marshle, je čas se nabít. Šup! Tak, já už jsem uvnitř, Rydre. A taky vidím kočičáka. Ne na dlouho. Sleduju jeho kožich. Je čas na grandiozní únik. Tamhle je. A tady je otvor. Rychle nabít. Šup. A teď začne show. Moc vám děkuji, že jste nás zachránili před tím hrozným kočičákem. Kdykoliv uvíznete pod víkem, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydre, pane. Díky, že jste tady. Starostka Goodwayová a starosta Humdinger uvízli se saněmi v ledové průrvě. Pro pána! Udáčci! A smečka vlků jde po Humdingerových burgrech. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Chasey, odlákáme ty vlky. Wuf, odpalovač. Jo, Rable, vleď do průrvy a vytáhni jednoho po druhém. Starostové, už se vezou. Jen klid, vysvobodíme vás. Já první. Everest, honem za starosty. Rydre, právě přistáli u břehu a pořádně narazili. Musíme z téhle zmrzlé. Zachráním tě, Čikoleto. Jen žádný strach. Tlapková patrola vás dostane na břeh. Vítr žene nás na širé moře! Zumo, starostové uvízli na kře. Musíš je dostat na břeh. Jo, mám to v malíku, parto. Zumo! Co to děláš? Vezmu vás na projížďku. Everest, teď už na ně dosáhneš? Jo, hav, drapák teď! Rychle, mý miláčkové, tu plhnou! Díky, tlapková patrolo, zachránili jste nás? Nemáte zač. Když uvíznete na ledové kře, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydre, pane. Díky, že jste přiběhli. Francoázová ponorka narazila do lodi a on uvízl v moři. Na tuhle misi potřebuju... Sky. A do oblak a ještě dál. A Zumu. Deset do vody. Bezva, odvážné tlapky už se ženou.
Sky, spust hák! Haf, hák! Haf, trapák! Bezva na tři. Raz, dva, tři! Fajn, tak Zumo, odhákni ho! Rajdre, ponorka udělala do lodi velkou díru. Ale jak to teď všechno dostanu do továrny na recyklaci? Chasey, tvůj odpalovač. Už jedu, Rajdre. Rocky, tvůj recyklační vůz. Sejdeme se na pláži. Tak jedeme, Zumo. Rocky, teď upcykluj všechen ten plast do pontonu a obří vysávací hadice. Super, tvůj vůz má obří pontony. Odpadky unikají někde tady. Vidím, Rajdre. Ruff, odpalováč. Naložil jsem ho tmelem, abychom mohli tu díru spravit. Tmel se roztáhl a díru tak zacelil. Teď, Rocky, nastartuj vysavač a uklid ty odpadky. Dobře, hned se na to vrhnu. Moc krát děkuju za záchranu. Jasná věc. Kdykoliv jste až po uši v moři, štěkněte o pomoc. Oceánem písku vdal spolu plujeme. A když poklad najdem, boháči budeme. Za pokladem plujem, kde ho jen najdem. Joho! Rajdre, díky bohu, že jsi tady. Nemůžu nikde najít děti. Nebojte se. Větrný rukav ukazuje směrem, kterým fouká vítr. Teď, když známe směr větru, Zuma nás může navést na zbloudilé děti. Je na čase zvednout kotvy a vyrazit. Aje, narazili jsme na souš. To ne, plachta. Rychle, všichni se jí chyťte, honem. A ty se drž mě, čikovrleto. Ale, jak se dostaneme dolů? To nevím. Rajdre, ztroskotaná loď. A tamhle je posádka. Teda, jak se tam vlastně dostali? A jak je dostaneme dolů? Dobře, Julie, ty první. Já vím, Čikoleto, taky se trochu bojím, ale to nic. Rajdre, zvedá se vítr a vrtulníkem to hrozně hází. Máš pravdu, Sky, budeš se muset stáhnout. Wuff, zipline. Jste připraveni na divokou jízdu? Čikoleta se nemůže dočkat a já taky. Děkuji ti, Rajdre, že jsi všechny dostal v pořádku domů. Kdykoliv je nějaký suchozemský pirát v maléru, stačí o pomoc. Jsou tvé slavné kvašáky hotové, dědo? Tahle várka je extra kvašená, že ano? Naložíme je. Počkat, ještě jedna. Opatrně s tou sklenicí, když ji natřeseš, bublinky způsobí, že bouchne jako láhev sodovky. Ahoj! Toho psa! Co je to za hluk? Možná jsem je nakvasil trochu moc. Pomoc! Pane Portre, jste v pořádku? Já ano, ale bojím se, že uvízlo auto. To zařídíme. Chasey, potřebujeme naviják. Chase jde přímo do akce. Kde je auto pana Portra? Spadlo přes krajnici a uvízlo na okraji. Ruff! Naviják! Jsem dole, Rajdre. Sky, ty vytáhni pana Portra nahoru. Držte se! Rajdre, jak dostaneme nahoru to auto? Kéž by byl způsob, jak ho vystřelit zpátky na cestu. Potřebujeme trochu kvašákového pohonu. Rocky, zůstaly tam ještě sklenice?
Jo, jedna tady je. Zatřes s ní a dej pod auto. Je na místě. Vracím se zpátky. Ťuk, ťuk. Kdo je? Kvašák. Kvašák a dál? Vezmi si věci a utíkej. Bouchne to! Všichni ustupte. Labky připraveny do akce, Rajdre, pane. Čeká nás velká dinozáchrana. Sopka najednou začala kouřit. To znamená, že by mohla začít každou chvíli chrlit lávu. To zní nebezpečně. Dinosauři se pasou na zalesněné pláni blízko sopky. Je na nás, abychom je dostali do bezpečí. Rychle! Do toho! Sypiš! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! No! Je čas jít! Za chvilku vybuchne sopka! To je ono, za mnou! Už to začalo! Rable? Vykopej příkop, aby láva odsud odtékala do kaňonu. Jeden příkop, jdu na to. Už to bude, teď na nás čeká jen kamenný most. To ne, musíme na druhou stranu. Rocky, Zumo, vemte spadlé stromy a naskládejte je přes mezeru, ať můžou dinosauři přejít. Výborně, tlapky. Teď je převedeme na druhou stranu. Rable, musíme rychle pryč. Příkop je hotový. Jedeme. Zabralo to? Bát se nemusíš. Jo. Zvládli jsme to. Zase ticho a klid. Říká díky. Nemáš zač. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu.